Firma Kabar přidala do své nabídky tradičních vojenských nožů nový tvar čepele. Jestli ho vytáhnu. Říkají tomu modifikovaný tanto. Je to takový hodně šavlový, bodový, bodavý, dokonce tady je nahoře falešný ostří. Rozměry zůstaly tradiční, těch 12,75 palců a 8-palcová čepel. Než vlastně klasický kabar má 7-palcovou, tak pardon, to se omlouvám. Že je protažená i čepel. No a je taková bojovější. Zatímco tradiční kabarety vojenský jsou univerzální pracanti, tak tohle sice jistě nějakou práci zastane, určitě i tvrdou. Je to 1095. A když si odmyslíme to falešný ostří, tak je i slušně tlustá. Ale je tady jasný bojový nádech. Kratonová rukojeť, ta zůstala opravdu nezměněná. Je to i dlouhatánský ostří řezný. Plastový pouzdro s dvojím jištěním. Určitě není potřeba používat obojí, ale je tady a to je dobře. Nůž máte, tak si ho můžete uříznout, ten, který nepoužíváte. Demontovat to asi nebude to na nitkách. A nebo to nechat volně plandat. Tady ještě závěs.